To je máma. A co dál? Je píča, vole. Big tits. Ne. Bohužel, no. Tak tady máme píča, vole. To je máma, tak počkej. Je píče. Hele. Ne. DBMPC? Ty vole, tak já fakt Skoro. nevím, vole. Close, vole. To je jaký Sirius Hack tohle, to vole. Jo. Mám. Baby Bob. Ty vole, takovej countryside, vole, a vy... A o ničem mě do mobilu, vole. To jsme mohli zůstat v Praze. Countryside. Ty vole. Další obce? Jo. Čaj s romem? Whisky? No, co ne, ty vole. Whisky, kuní, pisky? Ty vole. Víš co, jak tady někdo měl ten Ale já bych tebe nějak zmenšil, no. Už nám jde? Já myslím, že to teďka tady zanikne, že nám teďka tady jdou mraky. Já jsem vám říkal, vole. Pojďte si dát whisky. Zacláňáš mi, no, už jsem tam nestihl to píče. Máš ho aspoň ty? Náročný. Takže bejt na mateřský bych jako nezvládal. No, vybíčci se tak krásně upekli, ty vole, ten nůžkou, že tam vidím. To jehňátko malinkaté v troubě na 164 hodin, už se rozpadalo. Jak pejskové skoro. To by bylo citron, oregano, bílé víno. To by bylo ono. Ej, co, jak jenom dělá, že jsi mrtvý, jenom proto, aby tě objístil ptáka. Apríl. Jste se jmenovala Leicester, vole, ovce, vole, proč jsou na barvě? Mě to taky zajímalo, nebo respektive mě zajímalo, protože máme nějaké barvy.